Takže dobrý den. Dnes se podíváme na přednášku na téma management rizik a tvorba scénářů. Začneme nejdřív tím, jaký je rozdíl mezi rizikem a nejistotou, kdy vlastně nejistota, který je jako významově širší pojem investičního projektu nebo strategie, představuje vliv neurčitosti informací o budoucím vývoji, náhodnost změn podmínek či výsledku, nemožnost spolehlivého stanovení budoucích faktorů, které ovlivňují výsledek. U nejistoty nelze stanovit pravděpodobnost výsledku. Tudíž nejistota je neměřitelná, je subjektivní na základě kvalifikovaného názoru. Jinými slovy, u nejistoty, kdy vlastně tady ten vliv může mít negativní vliv na firmu, tak vlastně nejsme schopní identifikovat pravděpodobnost výsledku, tudíž nelze ani měřit. A tím, jak je subjektivní, je vlastně dáno i tím, že je vlastně vytvořena na základě kvalifikovaného názoru. Na druhou stranu riziko, jako užší pojem, vyjadřuje nebezpečí nedosažení očekávaných výsledků a takový druh nejistoty, který lze určitým způsobem kvantifikovat pomocí pravděpodobnosti. Když je měřitelný, lze u něj nějakým způsobem určit pravděpodobnost a riziko se snaží být objektivní. Rizikový management. Tady máte nějakou definici rizika. Vlastně riziko vychází z chápání rizika jako možnosti, že s určitou pravděpodobností dojde k události, jenž se liší od předpokládaného stavu či vývoje. To jsem před chvilinkou řekl. Podle jiné definice je riziko vystavení se nejistotě. Toto tvrzení obsahuje dva pojmy. Jednak pojem vystavit se, jednak nejistota. Vystavit se riziku znamená nést odpovědnost za jeho možný dopad. Synonymem pro nejistotu je neznalost. Je to neznalost budoucího stavu situace. Tato neznalost vede k očekávání minimálně 2 a více variant řešení, z níž alespoň jedna je nežádoucí. Na druhou stranu rizikový management rizik, je systematická integrace rizika do klíčových manažerských rozhodnutí. Manažeři mohou mít tři postoje k riziku, kdy vlastně může buď mít averzi k riziku, sklon riziku, nebo neutrální přístup k riziku, kdy vlastně averze k riziku vede k vyhledávání projektu s malým rizikem a snaží se vyhnout volbě značně rizikových projektů, nebo variant strategií, můžete použít. Sklon k riziku, která vede k vyhledávání rizikových, ale výnosných řešení, ale někdy takových hazardů. A neutrální, což je nějakým způsobem vyvážený postoj. Tady je zajímavé, že není to jenom o manažeřích, ale je to zároveň i o třeba firmách v určitém odvětví, kdy třeba banky mají více averzi k rizikům, a dostanou třeba startupy, ty mají více sklon k riziku a tím pádem třeba i ten management reflektuje tady ten přístup a pak teda ta firma je celá definovaná, může být definovaná z pohledu toho rizika, přístupu k riziku, třeba daný tím oborem, odvětvím, ve kterém vlastně působí. Tady je zajímavý grafík, já se tady pokusím vzít tuštičku, který ukazuje vlastně, ty různé postoje k riziku. Tohle je křivka konzervativce, tohle je křivka hazardéra, to je nějaký vyvážený postoj, pak je to nějaký individuální. Nicméně je to v tom smyslu, že po případě, když máte pravděpodobnost úspěchu nebo neúspěchu 50%, totiž házíte mincí, tak vlastně u té pravděpodobnosti ten rozhodovatel, který má averzi k riziku, tak je ochotný vsadit, tudíž i potenciálně prohrát výrazně menší částku, než potom tady nějaký ten hazardér, pro kterýho je to potom je ochoten investovat nebo vsadit výrazně větší částku a ztratit ji teda na tu mincí, než ten člověk,
s tou averzí k tomu riziku. Tak. Proces managementu rizika je vlastně vymezení souvislostí a cílů řízení rizika, potom nějakou identifikaci faktorů rizika, musíte stanovit významnosti těchto faktorů rizika, stanovíte klíčové rizika, uděláte měření, hodnocení a rozhodování o riziku a samozřejmě nějaké ošetření rizika, pokud se samozřejmě rozhodnete pro to riziko nějakým způsobem ošetřovat. A nesmíte zapomenout na reportování rizik, komunikaci a monitorování a prověření systému. Tak, základní kroky řízení rizik v podniku. Tak máme nějaké identifikované riziko. U toho rizika odhadneme dopad a pravděpodobnost. Umístíme riziko do mapy rizik. Mapy rizik vám ukážu, jak vypadá za chvíli. A potom vlastně volím relevantní strategii pro ošetření. Pokud se rozhodnu nechat bez ošetření, tak vlastně určím vlastníka rizika pro monitoring. Pokud chci nějaké ošetření, tak vlastně odhaduji maximální ztráty při stávajícím ošetření. Pokud to vyhovuje, tak zase určím pouze vlastníka rizika pro monitoring. Pokud ne, tak vlastně tvořím návrh na změnu ošetření rizika, promítnutí změny ošetření do nového odhadu, maximální ztráty a tak dále. Zase určuju vlastníka rizika pro realizaci ošetření. Tak, jaký máme kategorie rizik? Takže máme obchodní rizika, co jsou nějaké rizika tržní, rizika operativní, rizika kreditní, nákupní. Pak máme nějaké finanční rizika, rizika ztráty likvidity, úrokové, měnové, z finančních operací daňové. Mám nějaké rizika řízení lidského kapitálu, takže rizika vedení pracovníků, motivace, konflikty, selhání, zneužití pravomocí. Pak mám nějaké rizika majetková, což potom můžou být nějaké rizika technologická. Pak máme rizika IT, pak máme rizika výzkumu a vývoje a rizika správy třeba společnosti, tam je třeba selhání, třeba managementu a podobně. Tak, rizikový management rizika, podmínky ovlivňující rozhodování, množina potenciální rizik, která musí být identifikovatelná, hodnotitelná, uchopitelná pro rozhodování o možnosti jiných ošetření. Tak, lze s tímto rizikem dále existovat? Pokud ne, tak vlastně musíme ošetřit, pokud je to riziko významný, pokud s ním lze existovat, to znamená, že je sice významný, ale vzhledem k pravděpodobnosti výskytu dopadu nákladům na jeho ošetření se nevyplatí proaktivní zásah, tak ho budeme monitorovat. A pokud lze s ním prostě dál existovat, pokud není významný a dopad je přijatelný, tak ho prostě akceptujeme. Pak vám se ukážeme tam ty způsoby ošetření 4T. A strategický risk management přispívá k vyšší úrovni jistoty, budoucích cash flow a podporuje dlouhodobou finanční stabilitu a následně i vyšší hodnotu pro akcionáře. Tady nějaký zjednodušený katalog rizik, kde vlastně máte ty identifikované rizika. Tady si počím pero. Tady máte identifikované rizika. Tady máte tu stanovenou pravděpodobnost. Můžete to buď dělat pomocí tady nějaký škály od 1 do 10 nebo do 5. Můžete to dělat i pomocí právě kvantifikovaně, třeba přímo vyhodnocení pravděpodobnosti. A nějaký dopad, zase můžete to mít formou tady nějaký škále, po případě přímo dopad, třeba finanční dopad v korunách. A tady je celková úroveň rizika, která se vlastně v tom případě násobí a identifikují se tady ty rizika s tou největší úrovní, největší významností. Tady je jako příklad mapa rizik, kde vlastně máte na jedné ose pravděpodobnost, na druhé straně máte dopad, kde se vidíte zase, že to je kombinace těchto dvou faktorů, parametrů. A tady máte zanesené jednotlivé rizika. Tady vidíte, že třeba ten Z03 má největší význam, tady je střední význam, tady je malý význam. Ukážu vám potom, jak tady třeba lze na té mapě rizik lze hezky nakreslit
risk capacity a risk appetite. Co to je risk capacity a risk appetite? Vlastně risk capacity, riziková kapacita, je nejvyšší finanční ztráta, kterou je firma schopna přežít. To je taková velikost ztráty, která ještě výrazně neovlivní existenci firmy. Výše risk kapacity závisí na celkovém objemu kapitálu, podílu vlastního kapitálu na celkovém kapitálu a schopnosti získat dodatečné zdroje financování, rating. A risk appetite, to je vlastně přijatelné riziko, je taková výše ztráty, kterou je firma ochotná přijmout v rámci své risk kapacity. Její stanovení patří mezi významná strategická rozhodnutí a závisí na požadavcích a očekávání stakeholders. Tady můžou být třeba i nějaké instituce, třeba v případě banky Česká národní banka, která vlastně identifikuje jako třeba rizika nějakých aktivit banky jako příliš vysoká a tady potom může i nějakým způsobem zasáhnout a samozřejmě postoj managementu k riziku. A teď se tady vrátím na tu mapu rizik, tak vlastně to risk capacity a risk appetite já vlastně můžu takhle tady nakreslit. Většinou je risk capacity výš než risk appetite, takže tady je risk capacity, tady je risk appetite a vlastně pokud by tady bylo nějaké riziko, tady nějaké riziko, tak to už je riziko, kdy už firma to není ochotná to riziko přijmout. Na druhou stranu, pokud by nastalo, tak vlastně by tu firmu nepoložilo. Tady už jakoby, pokud to riziko by bylo tady, nastalo by, tak vlastně by ta firma už vlastně tady to riziko nemusela přežít. Tak, tady zase ukázána ještě jednou ta matice rizik, kde vlastně jsou vidět i vlastně, jak jsem tady ukazovali, na základě kvalitativní hodnocením toho rizika, ty jednotlivé oblasti, kde se to riziko může nacházet. Tak, a tady je to vlastně, tady je vlastně ten risk appetite, kdy je vlastně ta firma ochotná to přijmout. Což ta čára nemusí být vždycky tady, záleží na té firmě, jak jsme si řekli. A kde vlastně ten svůj risk appetite má. Jaké jsou strategie ošetřování rizik? Tak máme 4, anglicky take, treat, transfer and terminate. Česky vlastně retence rizik, kdy vlastně to je ta akceptace rizik, kdy riziko se akceptuje, monitoruje se, stanoví se vlastník, aktivně se proti němu podniká. Pak máte nějaký, to je ten take. Redukce rizik, to je vlastně jedná se o metody snižující nepříznivé důsledky rizika. Příkladem mohou být přijatá administrativní opatření, vytváření materiálových finančních rezerv, diverzifikace rizik a podobně. To je ten treat. A přenos rizik, to znamená metody odstraňující příčinu vzniku rizik, jako například pojistné produkty, přenesení rizika na třetí osobu, sdílení rizika a podobně. Jo. Tady se to dá třeba u toho přenosu rizik, to nemusí být přímo jenom pojištění, ale můžete třeba ve smlouvě s dodavatelem, třeba chcete přenést na něj třeba riziko při dopravě, jestli se nepotopí loď, tak vlastně v té smlouvě můžete to riziko přenést na něj. A poslední je vyhybání se rizikům. S možností je zde danou aktivitu omezit nebo zcela činnost ukončit, případně eliminovat hned v začátcích. Jo, to vyhýbání není, že bychom se jako, že by neexistovalo. Vyhýbání ve smyslu, že tu aktivitu raději neuděláme, než abychom to riziko nějakým způsobem přijmuli a pracovali s ním, protože je příliš vysoký. Tak, máme nějaké prognozování, nějaké předpovědi, máme nějakou strategii, nějaké rozhodnutí, máme nějakou předpověď, samozřejmě ta předpověď ovlivňuje plánované provedení. Na to rozhodnutí má vliv strategie a předpovědi, které vlastně ty prognózy, které jako manažeři uděláme. Potom proběhne nějaká skutečná realizace a ten vlastně systém, který to monitoruje, tak vlastně nám ukazuje, jakým způsobem ta realizace reaguje vlastně na ty prognózy, který jako manažeři jsme vytvořili,
A samozřejmě pokud existují nějaké odchylky, tak potom ty předpovědi se zpřesňují. Tak, prognoza je předpověď budoucího vývoje, k níž je přiřazena pravděpodobnost její realizace. Tak, další je scénáře vývoje prostředí. A scénáře představují soubor vnitřně konzistentních obrazů budoucnosti založený na logické a racionálně zdůvodnitelném propojení dílčích prvků, které představují popis možných stavů budoucnosti s ohledem na možný dopad klíčových rizik. Jo, takže to je nějaký obraz budoucnosti, který vlastně postavený na nějakém logickém a racionálně zdůvodnitelném propojení dalších prvků. A může být kvalitativní, budoucí vývoj vyjadřuje slovním popisem, semi-kvantitativní, založený na kombinacích tvrdých a měkkých prvků, a kvantitativní vlastně vychází z kvantifikovatelné míry rizika vývoje identifikovaných klíčových rizik. Jde vlastně o určité směšování možností vývoje externího prostředí, zpravidla neovlivnitelného či málo ovlivnitelného subjektem rozhodování na straně jedné a vědomě výběru určité varianty jednání tímto subjektem na straně druhé. Tak, jaký je proces tvorby scénářů? Tak vlastně první identifikace rizikových faktorů a stanovení jejich významnosti, poté výběr klíčových rizik, které dle vnímání firmy zásadně ovlivňují naplnění strategických cílů, dále formulace základních scénářů a testování konzistence, poté stanovení pravděpodobnosti, se kterou mohou scénáře nastat, poté provedení gap analýzy, to si potom ukážeme, gap analýzu, pro posouzení míry naplnění formulovaných strategických cílů a potom vytvoření scénáře, které se stane podkladem pro výchozí strategický záměr vedoucí ke zpracování strategického plánu firmy. Samozřejmě s respektováním stanovisek stakeholders a risk appetite firmy. Takže formulace základních scénářů. V současnosti se uvádí až 4 standardizované podoby scénářů, používané k implementaci strategické analýzy. Optimistický scénář, zde se uvažují i další existující příležitosti, které lze zužitkovat interním potenciálem firmy. Optimistický vývoj nabízí předpoklad, že stanovené cíle budou překročeny. Očekávaný scénář, který předpokládá, že budoucí vývoj bude v souladu s prvotním scénářem uvedeným vizí a dlouhodobými strategickými cíli. Potom pesimistický scénář, kdy jsou uvažovány okolnosti a trendy plynoucí z identifikovaných hrozeb, které neumí firma svým interním potenciálem zvládnout a v důsledku toho lze předpokládat i nenaplnění stanovených cílů. A potom realistický scénář se nachází uvnitř rozmezí stanoveného v předchozích scénářích, vzniká jako vážený průměr hodnot výše uvedených scénářů, kde váhami jsou stanovené pravděpodobnosti, se kterou jsou předchozí scénáře očekávány. V krizovém řízení se ještě uvažuje se zvláštně přepříznivým vývojem, který vede s takzvaným varovným scénářům založeným na vysoce pesimistickém vývoji uvažovaných rizikových komponent. Tady to třeba mohlo být velmi zajímavý vidět firmy, které třeba působily v odvětví cestovního ruchu při covidu. Tak tam si myslím, že velmi často pracovali právě s tím varovným výstražným scénářem, s tím velmi pesimistickým, protože spousta z nich měli velmi blízko bankrotu a stejně jako třeba spousta hostinských a hotelových zařízení. A tady vlastně podle mě dávalo by to smysl, aby pracovali vlastně s tím velmi negativním scénářem, aby vlastně vůbec zjistili, jestli jsou schopní ten COVID přežít. Tak, test konzistence scénářů, což je vlastně zjišťování racionality zvolených předpokladů a životaschopnosti scénářů. Takže jakým způsobem ty předpoklady těch scénářů jsou racionální. Metodou testování konzistence scénářů je tzv. Logická analýza. Nejčastější problém je nezdůvodněnost předpokladů nebo jejich nerealističnost. Dále je nutno sledovat, zda se jednotlivé scénáře nevylučují,
případně nepomíjí zásadně logické souvislosti. Například zda je předpokládaný růst firmy kryt relevantním růstem nákladů. Potom stanovení pravděpodobnosti scénářů je nutné víc z počtu rizikových scénářů a odhadu pravděpodobnosti jejich hodnot. Statistické charakteristiky variability v případě rozptylu, směrodatné odchylky či variačního koeficientu představují klasické míry rizika uplatňované především v finančním managementu. Je možné stanovit váženým průměrem, realistický scénář nebo na základě rozhodovacího stromu. Pokud jsou faktory rizika vzhledem k dopadu na riziko vzájemně závislé, pak se posuzují podmíněné pravděpodobnosti. Při stanovení pravděpodobnosti scénářů je třeba posoudit, zda strategické varianty ovlivní pravděpodobnost scénářů. Pokud ano, je nutné posoudit každou variantu zvlášť. A variantou rozumíme modifikaci scénáře vzhledem na možný různý vývoj klíčového rizika vlivem modifikace rizikových faktorů. Nezbytné, třeba je to při vymezení funkční strategií. Způsoby uplatnění scénářů, takže je to stanovení velikosti intervalu možných výsledků, kdy vlastně samozřejmě šíře toho intervalu možných výsledků roste s časem a dynamikou vývoje prostředí. Takže jaký je ten interval budoucího vývoje, tak budoucích výsledků, tak ty scénáře nám mohou pomoci k tomu to identifikovat. Posouzení finanční stability, porovnání výsledků při pesimistickém scénáři s hodnotami risk kapacity, jinými slovy, když nastane ten pesimistický scénář, je ta firma ještě schopná přežít. A vymezení intervalu hodnot vývoje klíčových rizik pro operativní controlling a výpočet číselných charakteristik rizika u zvolených strategických cílů, směrodatná odchylka, variační koeficient. Tak, gap analýza scénářů. Podstatou je identifikace tzv. Plánovacích odchylek, planning gaps. Stanovené cíle se porovnávají s prognózama vyjádřenými dalšími scénáři, kdy vlastně strategická odchylka, strategic gap, je rozdíl mezi plánovanými strategickými cíli a optimálním vývojem příslušného scénáře při čerpání možností operativních korekcí. Podnětem k provádění gap analýzy je vlastně zjistit potřebu strategického jednání ještě ve stádiu dozadí či výstupy plnoucí scénářů vlastně korigovat. No a jaký jsou přínosy práce se scénáři? Takže je to předvídání změn a možnosti je aktivně ovlivnit, uvědomit si nutnost provádět rozhodnutí, stimulace přemýšlení o budoucnosti, možnost odhodit tradiční způsoby myšlení a zvyšuje to vlastně flexibilitu organizace. Tady asi je k tomu říci, že tím, že už jenom se o těch scénářích ta firma baví, nebo ty manažeři baví, že na tom dělají nějaké analýzy, přemýšlejí o těch trendech, přemýšlejí o té budoucnosti, o těch možných jako směrech vývoje, tak už vlastně tohle to pomáhá vlastně zlepšovat to rozhodnutí a potom i ta reakce potom na to, pokud nastane třeba ten nepříznivý nebo příznivý vývoj, tak vlastně ta firma není tak překvapená a ta reakce může být výrazně lepší, než kdyby o tom vlastně vůbec nepracovala a vlastně s těmi scénáři jako vůbec o té budoucnosti a těch trendech vlastně vůbec nepřemýšlela a nepracovala s nimi. A plánování pomocí scénářů se uplatní ve dvou směrech, a to je vlastně práce s riziky, což je, to jsme tady dělali, a vlastně vytvořit konkurence schopnou vizi. A jaké je omezení při práci se scénáři? Takže to nedostatky scénářových přístupů se projevují zejména v situacích, kdy existuje velký počet faktorů rizika, které navíc mohou nabývat většího počtu hodnot. Limitním případem potom je spojitý charakter rizikových faktorů. V tomto případě již nelze použít analýza rizik
strategických plánů či investičních projektů, scénářový přístup a nezbytný uchýlit se k sofistikovaným nástroji v podobě simulace Monte Carlo. To Monte Carlo vlastně funguje tak, že stanovíte si pravděpodobnosti, nějaký mantinely a potom ten stroj za vás jakoby hásí kostkou a nastávají ty jednotlivé události a ty se potom sčítají nebo počítají se do grafu. A třeba řeknete si, že ten stroj hodí 10 000krát kostkou a vlastně nastane 10 000 událostí a vlastně ve výsledku vám ukáže, který ty intervaly jsou nejpravděpodobnější a podobně. Takže je to vlastně taková vývojový počítačový způsob, jakým způsobem pracovat s tím Monte Carlo. A významné faktory rizika mohou být často na základě hodnocení současnosti a minulosti nepředvídatelné. To pak může vést takzvanému tunelovému efektu, kdy se vychází z známých minulosti a přítomnosti vystupujících faktorů rizika, ceny, poptávka, nákladové položky, měnové a oslabuje se citlivost k hledání faktorů nových, dříve neznámých. Jo? Tady to vlastně znamená, že vy vycházíte pouze z těch existujících známých faktorů rizika a jak se tunelově zaměřený na ty existující faktory, tak vlastně nedokážete vidět jako trošku out of the box. A to například v případě třeba toho covidu, když to neviděl třeba nikdo, ale třeba jako válka na Ukrajině. Tam nějaké pravděpodobnosti asi u toho šli stanovit a vlastně tady to vlastně při tvorbě těch scénářů třeba ve spoustě případech nebyly, kvůli tomu tunelovému efektu nebylo bráno v potaz. Metoda postrádá validační nástroj, který by umožnil správné vyhodnocení navrhovaných scénářů. Scénáře selhávají v situacích, kdy mají rozpoznat všechna vzájemná propojení mezi jednotlivými heterogenními subjekty, aktivitami a zdroji. Tak, kdy vytvářet strategické scénáře? Po provedení vyhodnocení analýzy prostředí, protože strategie a záměr organizace se mohou doznat vlivem poznaných rizik změn. Správný okamžik zjistit, zda existující vize či poslání nevyžují provést korekci. Jinými slovy, dělat scénáře, zjistíte, že vlastně vaše vize nebo poslání potřebuje nějakým způsobem provést korekci. Strategické scénáře uvozují cestu k tvorbě strategických variant a přechod k taktické úrovni. Jsou vlastně 3 fáze strategického modelování scénářů: analýza trendů a jejich dopadů na podnikatelské prostředí firmy, rozbor interaktivních dopadů uvnitř firmy, přizpůsobit strategické myšlení predikcím. Tak. A potom je tady konstrukce strategických scénářů, kdy vlastně na tu současnou strategii vlastně do toho vstupují interní lvy, externí lvy, stakeholders, vytváří strategické scénáře, ty se analyzují z hlediska rizika, vlastně vytváří se model optimálního stavu firmy a kdy vlastně my implementujeme zvolené varianty scénářů a vyhodnocujeme výstupy, které vlastně, ty výstupy zase opět vstupují jako zpětná vazba do modelu optimálního stavu firmy. Tak. To bylo z pohledu scénářů všechno. My vlastně budeme příští přednášku probírat téma tvorba těch strategických variant
a hodnocení variant, takže se podívat na toto téma. A zase, kdybyste měli nějaké dotazy, jsem k dispozici v těch konzultačních hodinách, takže se nebojte se stavit a můžeme to probrat. Tak jo, děkuji za pozornost a shledanou.